Čus, já jsem Chrisman. A já Toxík. A my jsme na serveru. Survival Games. Přesně. Gamer server. Tak jo. My jsme se dneska OK, a kam jdeme? No já nevím, my jsme se rozhodli, že budeme pařit Hunger Games. Tak dáme jedničku? Divule, tam to je ve hře. Tak, pojďím, 6. Šestku? OK. Tak jo, běž. Jsi tam? Jo, jsem. Tak jo, si dám ninju. Tak co si dáš? VIP ninja je nejlepší. OK, aby se to ale seklo. OK, mám ninju. Já mám tu volnou VIP ruce. ninja, jo. Tak jsem ninja. To je dobrý, že tady mám VIPčko, to je dobrý. Kde seš? Je to, že ty lítáš, kámo, jo. Ale víš co, já tady to nehraju. Tak pojď, takže musíme najít nějakou kejvku. První. Nějakou kejvku najít. Okay. Tak pojď, tak já jdu za tebou radši. Tady. Kámo už, já nevím proč, za ale tebou. proč? Jo, tady, dobrý, no. Pojď, nějakou kejvku. On má skina, jenže já ho nevidím, proč? No. No vidíš, hele, tady je kejvka. Ne, není, jo, tady, ne. Ty vole. No. Tady není žádná kejvka. A čemu ti ta kývka, vole? No, železo, ne? Jo. Tak to třeba škopat dolů. Co to tady je? Jo, tady je kejvka, v té moři. Tam dole. Vidíš? Jo. Se pak musíme nějak dostat. To prokope. Už? Jo, už. Počkej, já si tě najdu. Vyplav, jo, jsem na tebou. Vyplav, dělej! Jo, čekej. A daří ti. Pojď. Jo, tudy, pojď. Kde seš, kam? Jo, tady, no dobrý, jdem. Pojď. Kdy? Nakácíme dřevo. OK, tak tedy kácet, nebo tak budeme kácet spolu, čekej. Jíme co nejvíc. To je dobrý být VIPčko. No děť, máš věci hned. Že to stojí docela money, ale... Pade. Cože, mám 3? Dobrý? Jo, mám kolik? 63. Tak pojď, jdem si někam někde najít něco a postavíme na takovou obytnou zónu. Za mnou, ne, jako obytnou, pojď za mnou, vole. Kde seš, kokos, tady, jo, tady, no. pojď za mnou, musíme jít, ale tam to místečko. Budeme chvilku asi plavat. Nevadí, hlavně, že tady nebudou oni. Tamhle to bylo. Jo. Jdeš? Jo, když jsem za tebou. Čekej. Ne, to nejde, počkej, tady je kejvka, jo. Tak sem. Jo, sem jdem. Dolů. Jo, tak šky. Tak jo, já jdu nahoru, abys to mohl tyčit. To se dělá pomalu jako hovado. Dobrý, jdem. Bacha, zombie. Jo, železo. Počkej, mám tam dát to, dřevo? Ne. Já udělal krafťák, ty ho nedělej. Jo, OK, tak já ti dám aspoň dřevo? Jo, je mi dřevo. A to tady radšu. Já udělám i tobě. Dělej krumpy a já najdu železo. No, A tady je železo. Počkej, ale já pro mě asi kamenej, ne, to nejde. Tím. No, jo. No, já jsem si říkal na Annihilation, tam to jde. Tak jo, 3, hoď mi to, já udělám zase tyčky. No, tady máš kamínek. Byl 3. Si krumpák nechám. Železo, tím to tady nejde, no, mám pravdu. Už to začíná. Tak shift dej. Já vemu krafťák. Fajn, tady je železo, takže udělám meče, určitě. Jasně. A zkusíme potom, jestli brnko, jestli to tady bude hodně. Ale tady skoro hovno vidím. No, tak proto, já si zapnu trochu víc jas, ať to trošku víc vidím, jo. Já to mám na maximum a vidím perfektně. Jo, tak taky, ale mně se to tak trochu jako zdá, víš. Za mnou, jo? Kde seš, kam? Jo, tamhle, ty jsi šel tou vodou. Ne. Já, počkej. Jo, tamhle seš, vidím tě. Počkej. Shift. A do prdele. Ne, dobrý, jo, to není. Jo. Já jsem nedostal přes tu vodu, čekej, já ji zkusím. Ne, tady je cesta. Po druhé straně je cesta. Aha, to jsem měl říct dřív. Tak jo, jdeme. Hovno vidím, takže... Já jdu nahoru, počkej, tady je ta naše kejka, co jsme hledali. Tak jdem dolů. Pojď, já potřebuji uhlí. Tady. Co to je za kejvku, to je fakt malinkatý. No, lepší do prdele.
Počkej, není tam nikdo? Počkej, uhlí, já jdu pro uhlí. To dělej. Přímo pod náma je kejvka, já ji slyšel. Pojď za mnou. Šel to uhlí. A ty budu mám 3 uhlí, no, chytej. Jo, pojď. Tak pojď za mnou. Za mnou. Dělej. Kde seš, kámo? Dole. Do prdele. Dělej. Jasně. Jo, a ty si tak ale nemůže jít ven. No ale já jsem ho zabil. Jo. Jo, a teď jsem bugluj, vole. Jo, uhlí ty jsi mám. Ty jsi mě zabil. Co? Ty jsi mě zabil. Cože? No a tam byl ten SK, jsem se bál, že tě zabije. Tak víc, já jsem nic neviděl, že jo? No dobrý, no. Tak já to zkusím nějak přežít. Jdeš hloubš, dělej, jdeš hloubš, a ti říkám. No, udělej tam díru, ať můžu. Ne, přímo, vedle tebe je kejvka. No, tak já prolezu, ještě musím, tak. Tady jsou moje věci, dělej. Jo. A tam je zombík, jo, tak si dám tu, jo, tady máš železo 3 prdele. Meč, dělej. A do prdele půl hápka. No dobrý. Jo, tady máš železo. On se to nezdá, ale ono to docela jako... Hele, tak teď si řekni. Budeš kopat, vidíš mě? Vidíš ty, vykopej si to železo. Jo. Tady vidíš mě? Já mám kompas v ruce. Bacha, další zombie. Za tebou. Tyva, já mám 2 hápka. Ty chujo jedna. Tak jo. Tady úplně dole vidíš kompas, že jo? No, vidím, no. No, a tak musíš kopat tady takhle dolů. Dolů musíš kopat. Jo. Jako schody, ale tam je kejvka a tam je, bacha, další zombík. A sorry, jsem tě zabil, no. Ne. To bylo v obraně. A tady máš železo, ještě jedno. Nahoře taky máš železo. Bacha, tam je ještě další zombík. Vy jste kurvy, vy zombíci. Dobrý. Tady vykopej a tady taky ještě. Uhlí si tam taky. Já se kouknu nahoru, jestli tady je. Co tady je? Nahoře je taky kejvka. Ale žádný železo tam není, myslím. Wow. Jo, tady je železo taky. Já zkusím o tom pec, protože budu potřeba pec a udělat si něco brnko. Tam jak je ta voda, tak tam pokračuje kejvka. Ale nahoru. Počkej. Tady. Jo. Počkej, já tady mám ten kamen, to se radši připravím. Jo, koupej furt schody dolů. Tam by měla být klompač. Ty vole. Nahoře spawner, oh man. A tam bude ten porták. Ne, tam má spawner. No, počkej. A teď, počkej. Teď kopej nahoru. Nahoru zase. Jo, schody nahoru, jakoby. No. Furt. Počkej. Ještě. Kameniště, ty vás tak kamení mám. Jo, tam místo železa. Podle mě přímo teď, ještě ukopit 2 bloky dopředu a přímo na tebe je kejvka. No a teď dát sebe. Vidíš? Kejvka. Tam je někdo, ne? Ne, nikdo není. Se vypnu a jdu za tebou. Ach, creeper. Do prdele. Dobrý, wow. Oh man! Je po tobě. Tak to bylo jasný, no. Tak jdeme na jinou. Jdeme lobby. Jo, počkej, to se dělá lomeno lobby leave. Ne, lomeno lobby prostě. Tak já jsem dal lobby leaf a teď jsem se hlobnul. Tak kde seš? Tak pojď dáme zase Hungry. Nebo Survival. Tak teď dáme Skywars. Skywars. Teď jsem tě tady. No ty seš tamhle, jsem tě tam viděl. Ne, normálně Skywars běž. No teď jo, já tam jdu a ty konce, že jsem tam viděl tebe. Teď běž SV1, jo, tady. Teď pojď SV1. 50, 50, jo, se VIPčka. Tak pojď, sem pojď, přímo před tebou. No. Tak jo, do toho za 3, 2, 1, teď. Pojď. Jo, dobrý. No, teď budu Builder, Swordman, co budeš? Nejlepší je Archer. A k tomu máš luk. Jo, jsme do sebe, tak já půjdu na tvůj ostrov. Ne ty, jo. Jo, pro jistotu, no. Přesně. Počkej, já si kouknu, jestli mi to stalo už to GTAčko. Jo, GTA, no 4 minuty. To se nedá zničit, jo, to nás vypustí. No.
Takže jak říkal, minulém díle jsem to taky říkal, ten Minecraft točíme hned po tom díle, takže nevíme, jakou má to sledovanost. No prostě teď jsme dotočili Countra, A takže ho tam musím v tom Pinnaclu nějak stvořit. A budeme točit GTAčko, San Andreas multiplayer dneska zkusíme. A když na to nepůjde, tak budeme třeba Countra pokračovat. Zase. Uvidíme. Teď se mi tam dává to půlhodinový videjko tady s Toxikem. Doporučuji, sledujte kanál Pařmenský LP, má tam takový tutoriál, tady je velmi vhodný. Ale spíš moc to nejde, takže budu točit spíš tady s Crazy Manem. A snad to bude dobrá spolupráce. Určitě. Určitě ne, no. Určitě ne. No. A to nás vypustí jakoby dolů? No, až... To se portnem dole. No, ne, prostě nás to hodí dolů. Kokotí. A čestý, dávej si bacha, kdyby jak šel na tebe, takže prostě... Zabít, no. No. Chápu. Jo, železo, to ne, jo, to si vemu. Zapalovač TNTčka, rybářský plus, tím se můžu portovat na to, ne? Ne, nemůžeš. Nemůžu? Máš na skozadní lidí. Tak, co tady můžu dělat? Tady budu akorát tak ostřelovat. A máme jako šípy nekonečno? Ne. Jenom 2. Jestli máš nějaký železo, tak ti radím, nakoupej si dřevo a udělej si tyčky, krafťák máš dole. Jo, dobrý. Zhodáš poprvé, takže moc. Je tady další čestá, železo, no. No, tak takže kolik máš železa? 5. Takže si udělej meč a nůžky. Jo. Nůžky jsou na bloky. Vždycky. Říkám, dřevo taky dobrý, ale... Jo, dřevo, to jsem zapomněl. Dobrý. Máte tu všude bloky. Já to chápu už, já to chápu. A jak se to bude? Potom nás vypustí někam jako do jednoho místa? Ne, to prostě se takovej. Teď, jestli chceš, tak můžeš jít na střed, ale na střed nechoď, pojď pak spolu. No vidíš, a tam je ten Zetor 79, už tam je. Takže on podle mě odpráskne střed. Ty etíčkama, takže já jdu. Chceš udělat železný meč, nebo uděláme to nějak, že se domluvíme? Ne, sám si udělej meč. Jo, fajn. Udělej si nůžky, nebo ne? Já mám nůžky. Bacha, teď jdu na tebe, jo? Tak mě neskoč. Jo, to seš ty, fajn. Oni to říkám, a práskl střed. Tak jo, já si vemu... Počkej, nůžky se dělají takhle 3, viď? Ne, 2. Jo, takhle. Jako flint and steel. Fajn, že si dám místo. Budu přemýšlet tady toho. Tak. Jo, ještě nějaké dřevo. Jo, jsme tady, fajn. A to, počkej, takže mám jenom 2 šípy, což znamená... A ještě máš ty koule. Jo, sněhovky. A ty antíčka. A ty antíčka... Teď ten koko to chce ostřelovat, vole. Čekaj, tak já taky trefím. Jo, radši ne. Ty krásu, pojď! Vedle! Máte jedno, takže luk už k ničemu. No já mám jeden pořád ještě. To se dá pryč. A máme železný meč je lepší. A máme koule, že jo, takže. Tak jo. Počkej, jaký typek. 4, takže na střed. Já půjdu na střed. Ty buď tady, jo, kdyby něco. Jo. A říkej, jo, jestli na ní nejde. Ne! Ty vole, bacha na to, oni ty bloky se někdy jako nechtějí udělat, takže jsem spad. Tak good luck. Good luck, my friend. Přesně. To prdele, lak, vole. Tak jo, tak to bylo trošku troll. No a teď jsem zase No, teď mám lak, takže já to stopnu. Ne, mně se ten Minecraft bugl, úplně. Teď se mi neodpovídá. Jo, už 2 FPS. Dobrý, takže já to zkusím stopnout. Já ještě musím najít, jo, já si to teď zapnu a budu stahovat. Čekaj, on jde na mě a mně se to laguje jak py. No, je po mně. Jo. No, já jsem stejně chcípl. Jo. Jsem měl nějaký lag, úplně ohromnej. Tak stůj, za tebou. Tak já to stopnu, jsme zpět. Yep. Teď jsem měl takový menší lag a stejně mě zabil, takže mu to nemělo smysl. Takže jdeme sem. Jo, tak 3, 2, 1, teď. Ty jsi rychlejší, vole. Jsme to, neboj. Tak já si dám asi zase nebo buildera. Archer je nejlepší. Tak jo, fajn. normálně se udělej si, zase jako obvykle. Zase znova. No, všechno znova, prostě furt dokola, no to se dá neměl. To je blbý, že nemáš aspoň víc šípů, ty vole, 2 šípy, čemu ti to je?
na sebe Bycraft, tam máš ještě třeba Enderperlu, Diabrku a takhle. To je dobrý, to by to byla sranda. Ty to nejseš ty asi přede mnou. No, já jsem tam vedle toho Laois, nebo co to je. Jo, vidím, no, nejspíš. Jsem nad stromem. To je trapný, to je taky blbý. Já nevím, lepší byl ten survival možná. No, tak nějaký den. Můžeme zkusit pak Annihilation, ale to je fakt na dlouhou dobu. To jo, no. Hodina třeba. 3/4 hodiny podle toho, jaký tam jsou lidi. I za 2 minuty hotovo bylo. Ach jo. Ty krása. No tak děláme, vole. 10 sekund. Doufám, že jsem teď zase nelagne při tom, když by se ho potřeboval zabít. 1 sekunda, go. Hej, tady mám nějakou cedulku a to nemám nic. Tak co mám, 5 železa zase, lučík, Já ani to ne. rybářský prut. Jo, s rybářky by se dobře bojovalo, viď? No, to může akorát vodu hodit. Schazovat. Fajn, že mám zase trošku lagy, ty vole. Jsem zase zpět, už by to zase mělo být lepší, nevím, proč mi to teď padá, protože já tam dávám na net video. Takže to asi kvůli tomu. Ale už by to mělo frčet. Je to dobrý, láva, to by bylo taky dobrý, víš co, když polezou, tak proto pustím lávu, vole, hotovo. Teď, ale ty to docela k ničemu. Jo, tady, já mám redstone torčku, do prdele. Co můžu udělat z redstone torčky? Hovno, ne? Nic, no. Ale jenom... Takže je tak jako obvykle. Jo. Zlato. A teď to třeba může trvat hodinu, jo? Ne, tady to trvá 15 minut. No, tak aspoň tak. Prostě 10, 5, 15 minut. Jo. Ale jako SGčko trvá. Musím říct, že dneska o prázdninách budu videí jak na sráno. Ty kráso. Doufám, že to bude mít nějaký aspoň úspěch, malinko. Jo, no. Tak jo, já vysem. Kurumpáč? Myslíš, že to má smysl? Ne. Meč. Jo, meč. Stačí meč, luk a prut. Prut by se dobře schazoval. Hele, kámo. On jde podle mě na tebe. Kde? Který kretén. Počkej, tak ho schodím. Ne, není dál. To seš ty? To seš ty? Ne. Ne, to je Lacis nějaký. Se to... Když on půjde, tak mu tam schodím lávu, víš co? No jde, no ale on se může to udělat. Jídlo. Počkej, já trefím. Alone. 1 číp. A na druhý seru. O! Ty kaso. No, trefil jsem ho 2krát, jo. No, Taky vystřelil všechny, viď? Jo, pojď, ne? No, se vystřelil všechny. On je ani ještě nevystřelil. Jo, on jednou trefil, no. Ale už nemá. Já nemám vůbec nic, abys na to pokýl mír. Jak to si dal prý údajně to? Co? Mír, takže běž na tadyho ostrov a dávej si bacha, jo. Jo, on jde k tobě. No já vím, já jsem si dal takový mír. Ty jsi... Ne, počkej, ale uvidíš, čím já myslím mír. Jo, zabiješ. Jasně, zapnem. Shit, man. Ne, mír. Já ještě nůžky vyrobím. Ty hajzle, voda by podpálila můj stan. Ale aspoň mám bloky. Nůžky a s nima se jak dělají, to normálně jako krumpem, jo? No, ty nevíš, jak se používají nůžky. No vím, ale vole, na to, jak se kurva jmenou, na krávy. Jo, počkej, tak na krávy to nejde, na ovce. Jo, tak já jdu na tvůj ostrov. To je, já fakt, když já to těma nůžkama dělám, to mě, prostě v pravém se používají. No. Ne, levém. No. Ne, zase mi to propadlo, ty vole, co to je? Co ne. No, to nejde, tady to ne. Mně nic nepadá, kámo, mně nic nepadá. O, tak já jdu, já nevím, jak mám, no, tak já vezmu dřevo. Já jdu lobby a... Já nevím, Annihilation je prostě užitný, je jináčí takhle. Počkej, Hunger. A to je fakt gamerovo server. Je to gamerovo server, no. Ale je pěkně trapný, protože jednou se Annihilation tak sekal, že vůbec se nemohl ani hrát. No. A to nebylo počítačem, ale serverem.
No haj ten cípařit nejdu. Já se kouknu nějaký Any. No, buldret. Já se bojím, aby jsem nespadl. Já spíš počkám, až někdo půjde sem. Nebo já nevím, jestli to mám zkusit, nebo se sám na to radši vysrat a počkat, až někdo přijde sem. No, zkus to. Aspoň chcípnu a budem něco jiného, že jo. No. Čekaj, já si na survival game. Ty vole, teď se málem chcípl. Op. Pojď. SG! Počkej, takže. Já bych si zahrál SG. Jo, já mám tady ty koule vlastně, což se mi bude hodit. A já jdu na dřevíčko a zkusím to nějak tam prokopat hezky. A víte, o to budu pod ně házet koule, chcípne a budu mít bod. Yes! Jsou na pece, ok, tak hrajem. Jo, takže budu tohle. Ne! Jo, aspoň to. Aspoň dřevěný meč. Ne, vole, já jsem spadla, jsem kokot. No, tak to je jedno, tak kde seš, Ani? SG. Survival Games. SD, Survival Games. Survival Games. Jo, kde je Survival, kde se mi to regeneruje svět. Hunger Games, Skywars. Tak to můžeš Survival Games hele, a... tak stopni a až bude na nějaký tý, tak to zase zapneš, ne? No, tak já jdu na to, kde seš ty teda. No, má Survival Games. No. Tak já tam jdu. A teď to stopni a počkáme. OK. A, Takže jo. čus lidi, my jsme zpátky. Jo, 5 sekund, to byla rychlovka. Počkej, proč mi nejde otevřít ta bedna? Jo, já mám Iron Match. No, já mám dřevěný a mám zase brnko. Já ti nevíš tak Iron Match. O, teď se mi bere dobře. Jo, a teď se hned bojuje? Jo, mělo by se. Počkej, ty buď nahoře. Ty se tam nějak dostaneš? Ne, ale buď nahoře Hej, prostě. oni tam mají ty dia všechno. Cipni ty hajzle! Ne, on mě zabil. Zabil jsem ho. Jasně, ještě 4 lidi. No, tak teď zabil on mě s Iron Matchem, no. To se nedalo, ty kokoti tam skákali. Tak pojď 5. Už je full. No dobře, tak zkusíme 4. Tak jo. Ne, tak je plná. Tak zkusíme... Ne, počkej, volit. Sejuki. Takhle. A jo, už se mi instaluje to GTAčko. Fakt? A řekni číslo. Tak počkej. Tak jedničku? Nevím, 1. Ne, nejde. No, dobrý. Tak počkáme na tu 6, tam je ten 6. Jedničku, pojď, jednička. Normální arena, jo. Jo, dobrý. Jsme tu. Jo, takže jdeme hned na střed. A já si tě pak najdu. OK. Tak jo. Kde seš, kámo? Vlevo. Skáču. Je tamhle. VIP, ještě nemáme tady nějaký kit VIP náhodou? Jo, je, ale to až budu zdrhat. Takže čestě. Takže já si to připravím. Ne? Jak to, že oni tam... Jo, aha. Ne! No, Yes, to se nic mám nestihl, krátko. hovno. Počkej, já jdu. Jo, pojď, vzadu. Jo, pojď. Jdem někam, rychle. Pojď. Dej si Kidstone. Pojď, dělej, zdrhej. Dělej, pojď, zdrhej, on tě chce zabít. Dělej, pojď. No, tam běž. A musíme najít takový stany, rychle. Pojď, jdu. Půjdu za mnou, pojď. Teď toho týpka musíme zabít. To nebude to lehký, vole. Sorry. Sorry, kámo, sorry. Ty mě zabil! No, ty mě. A jo. Ne. Ne, to bylo nějaký buglý, ale já jsem do toho bouch 2krát, to už jsem tebe nezabíjel. Já jsem se ho spíš podat, já. Ne, to já jsem nezabil já, to zabil ten Penete. To zabil Pete. 6. Jo. No, Ty jsem prostě, Jo, Seš tam? Jo, seš tam. Zase tohle, ne. Musíš.
Já musíš jít dolů, musíš to umět. Já to vždycky umím, ale to nějak nejde. Jo, dobrý, mám dobrý věci. A mám Opět. blbý meč, va. Jaký? Do prdele, já jsem spadl. Jo. Jo, pojď dolů, rychle. Já už to jsem. Kde seš? Tady, U toho- jo, dobrý. Počkej. Ne. Mě tam já dole. Sorry, kámo, sorry. Teď jsem do toho asi bouchl. Tady je ten týpek. Jo. Yes. Počkej, nech mě, jo. Do prdele. Jos. Co? Ne, ty jsi mě zabil. Co zase? Ne, jiný. No, Já jsem měl ale ultra kill. Já mám trošku lagy. no, teď mě zabil taky. Ale to jsou testy, to se nedá skoro hrát. Tak dáme, jaký číslo? Jo, tak teď to je poslední a budeme končit, protože tady Jo. zatím se nám moc nevede. Přesně, to má smysl. Taky protože stahuju. Hmm. GTAčko. Tak jakou? Ne, počkej. Jedničku zkusím? Hrát. Ne, Ne, jedničku ono mi to nejde. neodpovídá, jak to? To je jedno. Tak jo, ještě tady to. Jakou? Nevíš? Počkáme, až se zapne. Nějaká. In-game. In-game. In-game, in-game. In-game. Piu. Zkusím třeba. Kolik jich je tady? 10, ne? Nevím. Ještě tři hráči ještě zbývají. Takže 9 není, 8 není, 7 není, dobře, 6. Ne, 6 hráčů ještě, no. 5, 4, Co je? 3, ne. Jo, 6, pojď. Nebo 67 jsem napsal. Já dobrý. Zase tohle, ne. Což ta? Ne, on jeden umí normálně táhni, vole. Jen ono na střed. OK, věci, mám strašně moc mečů. Já nemám jsou nic. na hovno, takže... A co, tak co, pojď ke mně, zkusíš to asi nejumpnem. Což si což Oh man, on má diamond match. Že tady je nějaký kokot u mě, vole. Cipni ty kokot. Yes, mám iron match. No ty! Jak ti mohl dát na ránu? To je pěkný hacker, vole. Já tam zatím žiju, já žiju. No, tak to víš, viděl tvůj tutoriál, no. To víš, tak jo. Tak to dohraj a budeme končit. A tady zatím přežívám, já počkám, až tam bude co nejméně, že jo? No, Já nebo... to nebudu jako kokot, vole, potom. Až dohraješ, tak budeme končit a uvidíme se pak u dalšího dílu. No, Tak co, nechal tady, jo, nechal tady 4 misky. Se hodí. Tak jo, já hraju jinou, teď hraju 5, to je úplně to samý. Jenom, že se mi bude vést. To je blbý, že to netočíš, že se tomu dá jako dvojitou kameru, víš? To bych mohl jumpnout, no, radši to nebudu. Yes! Jídlo. Hej, tady to je nějaký, on si tam vzal tu vodu, aby se dostal nahoru. Yes, diamond, chestplate. Ty tam je jeden, Já chci diamond. tam je chlápek z Diamond. Ty krásu, jo. Nebudu, já to utečím. Mír, kámo. Ty krásu. Čo má Diamond match, jo, to mě dá na... Já během chvílezinky. Dobrý. Cipni. Ten kámo, ten to Nebudeš umí. zabíjet. Ale teď to je podle losu, že? Ty Máš losu. dobrý věc, jak jsi dobrý, ale... No, Ale tady počkám. Ještě jak dlouho to trvá maximálně? nevím. 15. Já jsem rovnou na ránu. Jupi. Máte. Ne, on má. Chestplate. Tady mám bodky.
No dobrý, to bylo jasné, měl diamond meč. OK, takže my se s váma loučíme a čus. Čus.